Dvě parlamentní strany v posledních dnech dali svému vedení zelenou k jednání s hnutím ANO o podpoře vlády. Víkendový sjezd ČSSD jim pověřil nového šéfa strany Jana Hamáčka. Už minulý týden podobné usnesení přijali také starostové a nezávislí. I kdyby se ale obě strany s hnutím ANO dohodly, na většinu ve sněmovně to stále stačit nebude. Chyběly by dva hlasy. Na mou první otázku už čeká Jan Farský, předseda poslaneckého klubu starostů a nezávislých. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i vašim posluchačům. Vy chcete podle svých slov zabránit tomu, aby se na vládě podíleli komunisté a SPD Tomia Okamury. Proč s tím přicházíte až teď? Nebylo jasné hned po volbách, že něco takového hrozí. Já bych to ještě doplnil. My chceme, aby vláda, která vznikne tak, aby splnila tři základní podmínky, a to, aby v ní nebyly trestně stíhané osoby, ani jedna, aby se neopíralo extrémy. Aby byla proevropská. A musím říct, že to má samozřejmě vývoj. My jsme ve volbách dost jasně říkali, že nebudeme o jakékoliv vládě jednat ani s hnutím Ano, ani s SPD, o Kamurovci tedy, ani s komunisty. Ale ta situace se vyvíjí tak nečekaně a tak, tak překotně, že jsme řekli, že je čas se pokusit to zatáhnout za záchranou brzdu a této to to vládě, která evidentně vzniká tak, tak pokusit se ještě zabránit a zároveň uh, přerušit neustále, naříkání, že s hnutím ano nikdo nechce jednat a proto hnutí ano nezbývá nic jiného, než se opřít o extremisty. To není pravda. A uh, Kdybychom to nebyli jenom my, jsou i další strany, které toto nabízí, a my jsme se rozhodli dát ten minimální průnik dohromady, ten, na kterém se strany, které v současnosti nijak na vládě se nepodílí, tak kterém se sejdou, snad shodnou a dát nabídku, která se dá odmítnout, ale už velice složitě. A co je na tom povolebním vývoji z vašeho pohledu nečekané? Já jsem nevěřil, že to může dojít tak daleko, protože ty podmínky, mimochodem, které jsme teď, teď formulovali, tak kdyby je někdo formuloval před dvěma lety, řekněme, že ve vládě nemá být trestně stíhaná osoba, že nemá se opírat o extrémista, že má být proevropská. Kdyby je někdo řekl před dvěma lety, tak si všichni kolem ťukají na čelo a říkají, proč to vůbec říkáte? Vždyť je to naprosto samozřejmé. Dneska už to tak samozřejmé není a my k takové vládě přímo směřujeme. A ale není to, impulzu... pro to, není to tak už od, od toho, co byl, od toho okamžiku, co byly vyhlášeny volební výsledky? Samozřejmě, že se to z toho dalo počítat a načítat, ale zároveň já musím říct upřímně, že jsem ani já nečekal, jak daleko to může dojít. A když jsem třeba četl stanovisko vlády k tomu návrhu o o obecném referendu, které si troufnu nazvat vlastně zrádným návrhem, protože to je úplně šílenost, co předložili. A vláda ne, že to nezamítne, ale ona vydá neutrální stanovisko. Tak já se děsím toho, co za dva roky nám bude připadat, že jsme si to dnes nemohli představit. Ten posun je hrozně rychlý a my se pokoušíme. Ano, je to na poslední chvíli, je to před druhým pokusem, ale pokoušíme se zatáhnout za tu záchranu brzdu a říkáme, že ctíme to, že volby vyhrálo hnutí ano, ale že přeci nemůžou trvat na tom, aby premiérem byla trestně nebo členem vlády trestně stíhaná osoba s tou zátěží, která se s ní do té vlády bude táhnout. Kdybychom neudělali vůbec nic, tak se přesně toto stane. Premiérem bude trestně stíhaná osoba, bude už se tato vláda opírat o extremistické strany a je otázkou, jak to bude s naším proevropským směřováním. Takže takže sice si neříkáme, že máme velkou šanci na úspěch, ale alespoň chceme zkusit tady, ten, tady tu trajektorii narušit nebo ideálně přesměrovat. Vy jste prohlásil, že hnutí ano je zahnané do kouta ke spolupráci s extremisty, ale máte pocit, že to tak vnímají i kolegové z hnutí ano, že si tak připadají a čekají na nějakou pomocnou ruku. Vždyť oni s komunisty i o kamurou spolupracují, zvolili ve spolupráci s těmito stranami orgány sněmovny, došlo k další spolupráci. Vy jste zmínil zákon o referendu, což je vlastně hlavní programová priorita SPD. Myslíte si, že oni skutečně čekají, že jim hodíte nějaký záchranný kruh? A jako při té formulaci toho zahnání do kouta jsem z toho opakovaného vyjádření, vyjadřování uh, Andreje Babiše, který říká, že mu vlastně nic jiného nezbývá. A ona to není pravda. Uh, ono hnutí ano má možnosti a... Uh, Samozřejmě pokud by přistoupil na to ty podmínky, tak to znamená, že se bude muset převolit i sněmovna. Není možné, aby bezpečnostní výbor řídil poslanec Koten. Není možné, aby ty silové, silová místa kontrolní drželi, ať už komunisté, nebo v tomto případě okamurovci. Je také zřejmé, že by těžko mohl zůstat místo předseda sněmovny pan Okamura po výrocích, které pronesl a on už nezastupuje jako místo předseda sněmovny jenom SPD. On už zastupuje poslanec a tam už se to dvojnásob nemůže dovolit. Takže z toho pohledu samozřejmě bychom se museli vrátit a musíme se, když tak vrátit, i do minulosti, do volení poslanecké sněmovny. A to bude mimochodem první krok k tomu, abychom věděli, jestli ta spolupráce, jestli je vůbec možné důvěřovat, a nebo jestli ne. Vaše podmínka zní: trestně stíhaný nesmí být členem vlády. Sociální demokracie na svém sjezdu k tomu hnutí Ano pouze vyzvala. Vy na tom tedy trváte, je to nepřekročitelná podmínka z vaší Ale strany. Tyto tři definované podmínky jsou nepřekročitelné a já k ním. Já k ním chci říct, oni teď zaznívají jako řekneme nepřekročitelné podmínky, že není možné uh, od nich uhnout. Ale zkusme si představit, skutečně, že před dvěma lety by někdo tyto podmínky takto formuloval. Tak všichni si nad tím řeknou, proč to vůbec říkáte tak samozřejmou věc. To, že už za dva roky od té chvíle už jako pro nás nejsou samozřejmé ani to, že se vláda uh, opírá o, nebo by neopírala o extremisty, ani to, že jako představa, že ve vládě máme trestně stíhanou osobu, my jsme pořád ještě součástí evropského prostoru, kde se odstupuje za to, když ministr lže, případně když vysoce postavený uh, politik uh, op psal kousek své, své diplomové nebo nějaké vědecké práce, tak jsou, tak tyto politici odstupují. A my jsme v území, kde máme důvěru České, České, republiky, má dostat někdo, kdo je trestně stíhaný, kdo navíc podle rozhodnutí Krajského soudu z Bratislavy z minulého týdne je oprávněně veden v svazcích STB. Těch, těch, těch historií, které zdržují v práci, nejen zdržují v práci, ale zároveň řekněme, poškozují Českou republiku na mezinárodní úrovni už je hrozně moc a je to špatně pro Českou republiku a je proto potřeba se pokusit za tu ochranu brzdu zatáhnout. A náš ústupek, a řekl bych zásadní, a pro mě třeba hrozně bolestivý, protože já mám rád ta jasná, řekněme až černobílá řešení, buď tak a nebo tak, je ten, že byť jsme ve volbách tvrdili, že s hnutím ano nikdy jednat nebudeme, tak tu situaci už považujeme za natolik vážnou, že říkáme s hnutím Manu, Ustupujeme, jsme ochotni v tuto chvíli jednat, ale jsou to tři nepřekročitelné podmínky, které naopak jednání nejsou, protože jsou zcela samozřejmé. A pokud, pokud vám tedy jde o záchranu Česka před extremisty ve vládě, tak proč si kladete tu podmínku o tom trestně stíhaném politikovi ve vládě? Babišovo stíhání přece s, ex s extremismem nějak nesouvisí, to je úplně jiný problém. Protože trestně stíhaný premiér, ale i člen vlády nás také z toho proevropského, prozápadního směřování vykolejuje jiným směrem. Na západě by se to nikdy stát nemohlo, na západ od našich hranic, to, že by někdo takový se stal premiérem, na východ od našich hranic to nestane, protože tam si to politici pohlídají, aby je policie neovinila. A my se dostáváme do situace, kdy po tom, co jsme mnohokrát mluvili o tom, že chceme být mostem mezi východem a západem, se možná tím mostem trochu stáváme, ale tak trochu jednosměrným a obávám se, že když když po něm jednou přejdeme, tak se za námi zřítí a už se taky nemusíme dostat zpátky. Na druhou stranu, jestli je ta situace skutečně z vašeho pohledu tak vážná, mluvíte o zatažení za, za záchranou brzdu, tak vy tady vidíte tedy dvě hlavní nebezpečí, tedy extremisté ve vládě a trestně stíhaný premiér. Ovšem, pokud budete na té podmínce trvat, tak dostanete obě dvě. Pak Babiš vládu s vámi nebo s nějakou jinou demokratickou stranou nevytvoří, bude premiérem s podporou extremistů. Pokud byste od ní upustili, tak budete mít zlo pouze jedno, tedy trestně stíhaného premiéra ve vládě z demokraty. Tak není v takovéto situaci logičtější zvolit jedno zlo místo dvou, tedy z vašeho pohledu? Ne. Proč ne? protože je to dostatečně velké zlo na to, aby taková vláda nemohla mít z mého pohledu moji důvěru ani mých kolegů. Člen vlády, který by do vlády vstupoval trestně stíhaný a dostal takto důvěru, v tu chvíli bychom vlastně vyjadřovali důvěru, nebo pardon, vyjadřovali nedůvěru orgánům činným v trestních řízení, protože bychom ustoupili tomu, že to je jakási politická objednávka. A my bychom v tu chvíli všem policistům, slušným lidem, slušným policistům České republice, státním zástupcům v podstatě řekli: My vaší práci nevěříme. Přestože jste dozorovali, přestože to byly orgány, které, které se na to dívali a řekli, že je to v pořádku, tak teď vám. Říkáme, vám stejně nevěříme, i když ty kontroly proběhly. Takže to je zkaz, který si nemůžeme v demokratické společnosti k občanům dovolit. A mě spíš děsí na tom, že se v hnutí Ano, které není zdaleka jenom, jenom jeden člověk, ale jsou tam úspěšní lidé v biznisu, jsou tam lidé úspěšní ve vědecké sféře, jsou tam lidé, kteří dokázali toho v životě docela hodně, že jim nevadí to, že se stávají rukojmím jednoho člověka, který v podstatě je v, v tahu do spolupráce se SPD a komunisty, která ale není nutná, protože stačilo by, kdyby vygenerovalo hnutí ano jiného kandidáta na premiéra, případně jiného člena vlády. A v tu chvíli je tady možné složit vládu demokratických stran. A to si myslím, že je hodnota, kterou nelze přehlížet. Na druhou stranu Andrej Babiš má podporu nejen tedy svých poslanců, o které jste teď mluvila, ale on má podporu i voličů. S tím nic nenaděláte. Hnutí ano šlo do voleb s ním jako lídrem. On se sám sebe představil jako kandidát na premiéra. Nebyla by to z jeho strany tak trochu zrada na vlastních voličích, kdyby teď ustoupil nějakému nátlaku a stál se do pozadí? Nezískal 51% na to, aby nemusel hrát koalici. A v každé koalici to je vždycky o tom, jaké, jaké, jak, se podaří složit a jaké ústupky se dávají. Viděli jsme, že ústupky nutí ano dávalo i SPD a komunistům. Nebylo by lepší ustoupit demokratickým stranám ve složení demokratické vlády. A musím říct zároveň, že když by kdo Kdokoliv z nás, a teď v hnutí starostové a nezávislí, a bavili jsme se o tom na předsednictvu, když by kdokoliv z nás byl překážkou kdykoliv v budoucnosti sestavení demokratické vlády, tak nikdo na funkci, která to bude blokovat, nebudeme trvat. A i já jako volební lídr bych samozřejmě v tu chvíli ustoupil, stejně jako Petr Gazdík, Vítek Rakuša na další, s kterými jsme se o tom bavili. Říká Jan Farský, předseda poslanců za starosty a nezávislé a host 20. radiožurnálu. Andrej Babiš po sjezdu sociálních demokratů při večeři s prezidentem zopakoval, že on ve vládě bude. Mají tedy ta jednání vůbec nějaký smysl? On přece dobře ví, že kdyby se vzdal postu premiéra, tak by nejspíš vládu mohl vytvořit, protože více stran se vyjádřilo v tomto duchu. Tam mu asi nenabízíte nic tak nového. Tak pokud Andrej Babiš si všech svých 77 plus Andrej Babiš poslanců použije k tomu, aby, aby vtáhl extremisty do vlády, tak s tím skutečně nedokážeme pohnout. Ale toto je pokus, řekněme poslední výrazný pokus, nějakým způsobem toto zastavit. Sociální demokracie si klade i požadavky na konkrétní ministerstva, mluvila o ministerstvu práce, práce a sociálních věcí a zdravotnictví. Vy žádné takové rezortní požadavky, řekněme, nemáte. My v této fázi jsme svolali všechny strany, které se nepodílí zatím na vládě, a abychom si sedli kolem jednoho stolu jejich představitele a dohodli se, jaké minimální podmínky jsou nepřekročitelné a neradi bychom blokovali jakékoliv, jakékoliv Jakoukoliv dohodu, jakoukoliv schodu tím, že bychom si dopředu jasně definovali, co jsou naše rezorty a tak dále. My do vlády vůbec nemusíme. To není ten důvod, proč jsme toto, toto, toto zvedli. To podstatné je, že nechceme, aby v České republice byly členové vlády trestně stíhaní a aby se opírala vláda o extremisty a vtahovala je do exekutivy a abychom nestratili ten proevropský směr, kterým Česká republika už takřka 30 let jde. A jaká je odezva na tu vaši výzvu k nějakému kulatému stolu nebo k nějakým společným jednáním? Pozitivní vidím, že nikdo neodmítl, takže to setkání nakonec v příštím týdnu proběhne. A skutečně myslím, že stojí za to si říct a tu, tu nabídku takhle, takhle definovat. A minimálně ideální by bylo, kdyby se podařilo to, že skutečně ty podmínky, které jsou stanoveny a které nejsou ničím výjimečné, jsou úplně samozřejmé, tak se podaří naplnit. Ale jediný důvod, proč se nemusí podařit naplnit, je, když to zablokuje Andrej Babiš a řekne, že, musou, že mu je jeho osoba milejší než demokratické strany a radši se bude opírat o extremisty. A pak je teda pro mě velká otázka na některé členy hnutí: Ano, jestli toto jim ještě vyhovuje. A pokud říkáte, že vy do vlády. Vůbec nemusíte, abych citoval vaše slova, tak jak chcete zabránit tomu, aby hnutí ano, případně neprohlasovávalo agendu s komunisty nebo SPD v celém volebním období, když vy jim teď umožníte vytvořit nějakou vládu s důvěrou? Ale v té vládě nebudete. No, první, kde bychom museli v tu chvíli totiž už začít, je právě ten krok zpět a změnit ty složení poslanecké sněmovny, obsazení jednotlivých orgánů, kde, kde jsou na místech, která, která jsou až pro Českou republiku nebezpečná, předseda bezpečnostního výboru, předsedkyně rozpočtového výboru. Otázka GIPSu, kdy kontrolu už i hnutí ano prohlásili, že vlastně mu úplně nevadí mlátička Ondráček. Tak to jsou věci, které, z kterých kdyby se v Předtím, než se dá důvěra, bylo nutí ano schopnou ustoupit, což by byla podmínka samozřejmě související s tím, že se vláda nebude opírat o extremisty. Takže to první kroky, které ukážou, jestli, jestli ta dohoda může platit. Pokud by Andrej Babiš souhlasil a do vlády sám nešel, tedy jako trestně stíhaný politik, tak by těch nápadníků najednou bylo asi o hodně víc, protože ta vaše podmínka není nějak unikátní jen pro vás. Více stran se vyjádřilo. Vy byste si představoval vládní spolupráci eventuálně s kým? Protože, jak už zaznělo, i kdyby ty dvě strany, které o tom v tuto chvíli uvažují, tedy ČSSD a vy, se s Andrejem Babišem dohodli, nebo tedy s hnutím Ano, dohodli, tak stále by to nestačilo. Chtěl bych ještě říct, že když se sejdeme kolem jednoho stolu, ty strany, které se dneska nějak neúčastní na vládě, tak dohromady zastupujeme o několik set tisíc voličů více, než, než je podpora hnutí Ano ve volbách. Takže pak je to otázkou, jakou formu zvolíme, jestli to bude. Může se ukázat, že některé z těch subjektů tou dobou, kdy se sejdeme, už budou na vládním angažmá za nějakých podmínek dohodnuty, a nebo se podaří dát dohromady právě takhle velkou sílu, která i počtem voličů přečíslí hnutí Ano, a pak ty podmínky jsou samozřejmě také daleko, daleko racionálnější. Ale jak říkám, my vůbec ne, nerozporujeme to, že hnutí Ano vyhrálo volby a že mají právo postavit premiéra, ale nemohou mezi sebou najít někoho kdo není trestně stíhaný, kdo nebyl komunistou a kdo, kdo nebyl agentem STB. Hostem 20 minut radiožurnálu je šéf poslaneckého klubu starostů a nezávislých Jan farský. Andrej Babiš o vaší podporu nijak viditelně neusiluje, alespoň pokud mohu soudit jako člověk, který není účasten žádných jednání, Janu Hamáčkovi, třeba šéfovi novému ČSSD vzkázal, my nepřijdeme s ničím, to jsou jeho slova, která, která pronesl na vaši nabídku, pokud mi něco neuniklo veřejně v médiích, nereagoval vůbec, bere vás vůbec vážně? Tak Nejspíš bere vážně, protože schůzka se koná ve čtvrtek. Vás, s vedením tedy... hnutí Ano, a s vedením hnutí starostů, s vedením hnutí Ano. A ta iniciativa nebo agenda té schůzky je na vás, nebo Andrej Babiš? To je s vámi na základě před... naší výzvy, kterou jsme kterou jsme takto zveřejnili, dali ty podmínky, tak na základě toho se ve čtvrtek koná schůzka v poslanecké sněmovně, na které budeme probírat, jak moc je to pro hnutí Ano přijatelné a není vyvíjíme se to, ale zároveň my jsme, máme na výběr, měli jsme na výběr nedělat vůbec nic a přihlížet tomu, že nám tady bude vládnout trestně stíhaná osoba s podporou extremistů a extremisté se budou dostávat víc a víc k moci a budou tady se otvírat takové padnořiny skřínky jako obecné referendum z dílny SPD, ke kterému vláda dala trestu hodné neutrální stanovisko a nebo se pokusíme za tu záchranou brzdu zatáhnout. Byť je to nepříjemné pro mě jedno z nejtěžších jako rozhodnutí v politické kariéře, protože uh, ustupujeme z pozice, kterou jsme si dost jasně definovali ale pokud chceme ústupky odhnutí, ano, nezbývá i nám nějaké ústupky v tomto směru nabídnout. A máte pocit, že se právě jedná o vítězství Andreje Babiše, že on mohl třeba tu spolupráci s SPD, třeba jakousi takovou podporu tomu jejich návrhu referenda, používat jako páku, jako prostředek nátlaku na vás, právě, aby vás dotlačil k tomu, aby vy jste opustili svoje pozice. Uh, my je, já si naopak myslím, že teď je to v situaci, kdy od Andreje Babiše jsme neustále slyšeli, že on musí spolupracovat se SPD a komunisty, protože demokratické strany s nutím nechtějí jednat a to prostě už není pravda. A neměla by ta iniciativa ke spolupráci vycházet od něj? Vládu má se stavit on a ne vy, jakožto to víte Samozřejmě, když bychom žili v reálné situaci, kdy na hradě není mocenská větší polovina hnutí Ano a Andrej Babiše, tak by to tak možná bylo, ale hrajeme s kartami, které jsou rozdány tak, jak jsou rozdány a skutečně toto je pokus zatáhnout za záchronou brzdu předtím, než se, než se vrhneme, než nás zatáhne Andrej Babiš v tomhle směru do pohropasti. Myslíte si, že Andrej Babiše je skutečně odhodlán vládnout v demisi Neomezeně dlouho, nebo že by nakonec skutečně došlo k vytvoření vlády s podporou těch stran, o kterých mluvíte, jako o extremistických? Netroufám si odhadnout, každopádně od prezidenta má tu možnost, že vlastně může vládnout víceméně až celé volební období bez toho, aniž by si o důvěru, aby, aniž by důvěru poslanecké sněhu nezískala, protože ta důvěra ho určitě na rozdělování moc něco bude stát a on je skvělý obchodník v tom, že se neradělí o jakékoliv zisky a dneska vlastně bere vše s minimálním nákladem. A nemáte pocit, že mu trochu usnadňujete situaci? Nebylo by logické, aby právě on nesl zodpovědnost za to, že obchází ústavu? Já připomenu, že třeba v České televizi prohlásil, cituji, nevidíme v tom rozdíl, jestli jsme v demisi s důvěrou nebo bez důvěry. No my se nechceme chovat jako on, protože ani v ústavě nenajdete, že by, že by premiére musel být ten, který vedl vítěznou stranu. My se tak nechceme chovat, my ctíme zásady a i ústavní zvyklosti, které jsou, ctíme, že hnutí ano, staví premiéra, ale zároveň snažíme se to nasvítit úplně jasně, že ten, ten problém a ten blok, který tady je, je trestní stíhání předsedy vlády a člena vlády a na něm záleží, jestli do vlády zatáhne extremisty, nebo jestli se ta vláda bude opírat o demokratické strany. 20 minut, které jsme měli k dispozici, je skoro pryč. Zbývá poděkovat mému dnešnímu hostovi, kterým byl předseda poslaneckého klubu starostů a nezávislých Jan Farský. Díky za vaše odpovědi. Já vám moc děkuji za pozvání. Hezké odpoledne. A všem, kdo nás poslouchali, za pozornost děkuje a krásný zbytek nepřeje Jan Moláček.